Terezo, vy jste kmotrou krásných kuchařek. Už jste nějaký z těch receptů přímo z těch knih vyzkoušela? Ne, já jsem si prolistovala poctivě kuchařku, naši kuchařku a naši kuchařku dvojku a naše moučníky. Potřebovala jsem vědět, co všechno tam je. A jsem nadšená, že je tam strašně moc receptů, 150 v každé knize. A jelikož mám knížky doma jenom krátce, tak jsem nic neuvařila, ale jako myslím si, že brzy dojde na nějaký počin a těším se na něj. Vy máte krásný projekt s Josefem Maršálkem. Co vás vedlo dohromady? COVID, ne, jako v tomto projektu COVID, ale jinak nás svedla dohromady takové to osobní setkání při natáčení projektu Peče celá země. To je taková jako historka vtipná docela, jak jsme se seznámili, kdy já jsem neznala Pepu, Pepa neznal mě a já de facto jsem ho tenkrát vyhodila z šatny, protože jsem potřebovala jeho šatnu pro svoji maminku, protože tam měla miminko a ona mi ho hlídala. Takže my to rádi dáváme k dobrému, jak jsme se seznámili, že jsem ho vykopla z jeho šatny, kterou si předtím natočil na Instagram a byl šťastný, že má svoji první šatnu v životě. Takže od té doby se máme rádi. A když byl COVID a skončilo vysílání Peče celá země, tak my jsme s mým partnerem vymysleli doma projekt, že nám je líto, že už se nepeče v televizi a že chceme péct, protože nám to scházelo a tenkrát se všechno zavřelo. A my jsme Pepu poprosili, že bychom vlastně udělali pořád o pečení a takový lifestyle, takže od té doby je projekt na světě, který se jmenuje Čas na tebe. Máme i dokonce společnou knihu Čas na pečení a myslím, že nás ještě čeká spousta aktivit a těším se na ně. Já jsem si vždycky myslela, že herečky moc nemají čas na vaření, ani možná k tomu nemají takový vztah. Měla jste to v sobě vždycky, co se týče tady takovýchhle aktivit? Já jsem si taky myslela, že na to nemám čas jako herečka a skutečně jsem neměla čas a jako sypu si popel na hlavu, že prostě jsem byla většině v nějakém divadle, v dabingovém studiu nebo v nějakém ateliéru, kde se něco točilo a to pečení vůbec, ale on to ani doma nikdo jako moc nevyžadoval, potom se narodili děti a to jsem si říkala zase, že jim pes nebudu, že je to nezdraví. A pak vlastně přišel pořád Peče celá země a tam jsem pochopila, že ono, jako umět to řemeslo, vůbec mu rozumět, naučit se ho, pak to třeba těm dětem předat, některé ty recepty, aby to uměli udělat, že to má skutečně něco do sebe, že je to součástí našich tradic, našich rodin, stmeluje to lidi, stmeluje to rodiny, když vy přivezete třeba nějaký svůj dort na oslavu, je to úplně něco jiného, než když je tam kupovaný nebo dělaný na zakázku. Takže já jsem nesmírně šťastná za tuhle novou cestu, novou příležitost se učit novou profesi. Baví mě to, mám radost, když se mi něco povede, když to lidem chutná. A je to prostě takový lubrikant lidských vztahů, to jídlo a pití a dobré víno. Takže jsem ráda, že k tomu potom člověk může přispět třeba něčím dobrým. A jakou dobrotu mají vaši děti nejradši od vás? Moje děti mají rádi samozřejmě sladké věci, sladké jídla. No, když udělám kremrolé, no, tak to je prostě úplně milujou, tak to už je taková jako opravdu velmi sladká záležitost, hodně, hodně cukru ve sněhu, takže dělám spíš častěji, dělám babičin strudel, nebo dělám, miluju nějaké bábovky, co mají rádi, palačinky mají rádi, pohankový dělám taky. Jako sladký jídla určitě, no buchtičky, to je samozřejmě trošičku ještě jako jiný recept, ale s krémem, s vanilkovým krémem, který mě naučil Josef, skvělý buchtičky, který jsme dělali právě v Času na tebe, tak ty jsou opravdu kyprý, úplně strašně dobrý těsto, takže to děláme taky jako jednou za čas. Takže různě, já ráda dělám jak zdravý recepty, tak občas takový ty klasický český, protože když to prokládáte samozřejmě trochou pohybu, trochou zase něčeho zdravého, nějaké té vlákniny, tak si myslím, že můžete jíst víceméně, co chcete, důležité, aby to bylo pestré. Já se teďka trošičku přemístím, vy jste dlouho byla v ulici, v seriálu a teďka za poslední dobu tam odchází poměrně dost lidí, například teď Adrian Jastraban. Sledujete to vůbec? Zaznamenala jsem, že Adrian odchází po 16 letech, vůbec nevím samozřejmě důvody, jenom to někde na mě vykouklo. Já to naprosto chápu, já jsem byla v tom projektu 15 let, to je opravdu kus života, takže pro toho herce může mít pádný a reální důvody, proč potřebuje, třeba jestli to bylo jeho rozhodnutí odejít. Já jsem byla v jiné situaci, já jsem tenkrát neodešla jakoby úplně na svůj popud, já jsem spíš potřebovala v té době se věnovat Sofince
ale nakonec to dopadlo, jak to dopadlo, že vlastně se producenti a scenáristé seriálu rozhodli, že Světlana jako umře. Já si myslím, že pro mě to bylo jako velmi nakonec podnětné rozhodnutí, protože já sama bych třeba v tom seriálu zůstala ještě dalších pár let a takhle já můžu se věnovat úplně novým projektům. Vlastně mám i tu potřebu vlastně něco hledat, nějaké nové věci i sama pro sebe. Protože herectví je specifická profese, která je závislá na nabídce a prostě když ty nabídky momentálně třeba nějak ani nejsou nebo někde váznou, i díky nějakým jiným okolnostem, tak je nutný, nebo je fajn, když si člověk umí vytvořit i vlastní projekt nebo dělat i jiné věci. Takže já vlastně děkuju za ten vyhazov nakonec. Myslíte, kdyby vaše postava nezemřela, že byste se třeba časem tam chtěla vrátit zpátky? Nebo už jste úplně vlastně někde jinde v životě? Tak to je hypotetická otázka, kdyby, že jo, jak se říká, kdyby byly, ano. Světlana, jak si, já nevím, co by se muselo stát, to vlastně jako nejde už teďko, to by musela přijít sestra dvojče, no a vlastně by to mělo i takovou zajímavou spojitost s současnou dobou, protože postava Světlany byla Ukrajinka, takže jako ten příběh by se teď mohl vlastně přirozeně vyvíjet tímhletím směrem, kde by postava Světlany samozřejmě žila. Ale jelikož je mrtvá, je to vlastně mnohem, mnohem jednodušší. Ale setkala jsem se s fanoušky seriálu, kteří to jako opravdu velmi trpce nesli a velmi jsem s nimi soucítila, ale život jde dál a já si myslím, že takhle je to v pořádku. Byť mi samozřejmě těch diváků bylo líto, ale jak jsem řekla, takhle bylo, pak byly rozdány karty a člověk má přijmout, co ten život přináší. Brzo začnou letní prázdniny, což se často týká i herců. Čeká i vás nějaký volno v létě? Určitě, já budu opravdu si ordinovat práci jen tak jemně, přirozeně. Rozhodli jsme se, že budeme doma, že letos nikam nepojedeme, vlastně se nám nikam nechce, jsme se shodli na připlněné chorvatské pláže. Chorvatsko jinak milujeme, ale jezdí tam čím dál tím víc lidí a letos nějak obzvlášť se tam všichni chystají a už tam jsou. Takže jsme si pořídili na zahradu bazén a já, protože jsem vášnivý plavec, tak jsem si pořídila gumu, kterou si takhle dám na pás a budu plavat na místě, místo drahýho protiproudu, což je jako naprosto skvělá vychytávka. To jsem říkala, že to neznáte, tak to vám teďka tady veřejně doporučuju, že pokud máte úplně jednoduchý bazén, takový ten prostě i nadzemní, tak si kupte gumu, někam si to uchyťte a plavete na místě, jak dlouho chcete a můžete plavat prostě kraula, můžete plavat prostě znak, všechno. A takže já už jsem vybavená a budu plavat na místě celé prázdniny. Tak to budete po létě pěkně vymakaná. No to je účel právě. Já vždycky v tom Chorvatsku získám tu muskulaturu, protože tam si dávám hodně toho motýlka a teďka bude motýlek doma.